Na lidi, já jsem Extra Vital, z dalšího videa, opět tak vidíte u hry Ark a dneska konkrétně u speciálního videa k výročí Arku a také k vydání nové mapy Crystal Isles, která je zadarmo dostupná na Steamu a pokud vím, tak i na Epiku, aspoň se týče PC, jak to je na konzolích s vydáváním to, proto sledujte ještě Twitter vývojářů určitě a neoprávě právě svoji konzoli, kdy se to tam objeví. Každopádně další zajímavá věc je, že Ark je nyní zadarmo na Epic Games. Takže pokud ještě třeba nepoužíváte Epic Games, tak teďka je tam zrovna zadarmo. Ark, myslím, že je tam zadarmo až do příštího čtvrtka, do nějakého 18., takže si to aktivujte. No a pokud se koukáte na tohleto video později, když už Ark zadarmo není, tak alespoň si můžete stáhnout mapu Crystal Isles a zkusit ji, protože ta by zadarmo zůstat měla. O téhle té mapě už jsme mluvili vlastně v jednotlivých epizodách, jak Ark Genesis, tak Ark Scorch Earth. Uh, bohužel, když jsem točil ještě Island, tak jsem o tom nevěděl. A jsou tady mnohé novinky. Společně s mapou byl přidán do hry nový dinosaurus, jmenuje se Tropeognatus a je to vlastně taková živoucí stíhačka. Ochočuje se tím, že na něj střílíte železné boli z balisty a potom mu je zase sundáváte. Takže vlastně jiná podmínka k tomu, abyste ho ochočili, tak je mít na to dostatečný level, ať si tyhle ty věci můžete vykraftit. mapa je zajímavá určitě tím, že tady ty zóny nejsou pojmenované podle toho, která je složitá a která je lehká a vlastně můžete se spounout kdekoliv. V Biomu je tam spousta já musím říct, že mě se asi nejvíc líbí tenhle, ten červený les, kde doufám, že nás to spovne. Společně s tím novým dinosaurem byly přidány i čiby zvířátka, a to konkrétně, pokud se nepletu, tak jednorožec, Partyrex. Managarm, Tropeognatus a Dodo. To jsou taková ta mini zvířátka, co kolem vás lítají. Něco jako tyhle ty mini zvířátka. Vlastně či by zvířátka jste mohli vidět v sérii Sportim. Na tomhle tom biomu, než se respawneme, tak je hodně zajímavé, že z některých stromů tady padá dřevěné uhlí, protože můžete tady najít i zároveň e, nějaké kaniony plné lávy a u nich samozřejmě, jak čekáte, lítají viverny. Viverny můžou mít vlastně různou barvu, já jsem viděl jenom žlutou zatím a oranžovou, ale viděl jsem i nějaký menší, takže pravděpodobně tady budou i nějaký mini nebo mini dráčci. spouneme se teďka pro nějakou tu změnu třeba tady dole v prérii, protože tam to je taky určitě zajímavý a myslím si, že i kvůli tomu, abyste byli víc překvapení, co všechno vás tady může zabít, tak si stejně jako jsem to ukázal v návodu na mém kanále, jak letat v arku, hodím teďka fly a místo klasického hraní, tak se tady pojeme trošku proletět. já jsem vlastně podobný video dělal i na Ark Genesis, tak jestli chcete, tak se můžete podívat, aktuálně z toho běží i série a možná škoda, že mě tam nenapadlo dát si ten fly a ukázat vám to, protože tohle to je vážně neskutečný. Když si to vezmeme tady z okraje mapy vlastně, když začneme vlevo dole, tak nás tady čeká krásná pláň podobná hře Castle Story, kde jsou vlastně různě barevné krystaly, které můžete těžit, ale padají z toho krystaly klasické, s tím, že z nějakého množství krystalů asi hádám, že se bude vyvolávat boss, protože, jak vidíte, jsou tu klasické obelecky, ke kterým, když doletí, tak vlastně to po nás bude chtít, pokud vím, oca Viverny, potom nějaký krystaly a potom tam ještě bylo něco... No samozřejmě, máte tam artefakty, takže opět tady budete moct hlát artefakty, stejně jako jsem o tom dělal video třeba na Scorch Earth, tak i tady bude takovýhle úkol. No a bojovat budete prost proti... No a bojovat budete proti Crystal Wyvern Queen, což by měl být teda i nový boss zároveň v arku. Dobře, ukázali jsme si teda další zajímavý biom. Tady ten vypadá klasicky, je to dost podobný třeba biomu na Islandu. Tamhle vzadu vlastně máte uh, podobný uh, další biom Islandu a to je vlastně Redwood Forest. Ale myslím si, že jinak, no tyhle ty plány takhle, oni jsou hodně pozměněné, uh, je tady spousta vody navíc, nevím, jestli možná bych to připodobnil trošku jedné oblasti v Ragnaroku, ale... A jinak mi to přijde úplně nové. Ale to je tak jediné asi, co se s něčím shoduje, protože když se tady jinak proletíme, budeme se podívat třeba na tyhle ty krásné hory a nebo na tenhle ten krásný sněžný, ale hornatý bajom. to popravdě tahle ta hora to mi připomíná dost Skyrim. Jediný, co k tomu můžu říct, je Skyrim, protože uh, třeba úplně jiné hory, úplně s nimi vodopády jsou v Genesis. Fakt, myslím si, že to není vůbec podobný, protože na Genesis je to spíš o kopcích, o pláních, o lavinách a tady jsou takovýhle krásný převisy všude možná doba ledová, jako nic jiného už mi to nepřipomnělo. No a samozřejmě další obelisky. Tady je ale vážně zajímavý bájom, protože tenhle ten bájom je takovýhle doružová, ale když popoletíte ještě o kousek dál, tak on tam přechází potom v bájom s levitujícími ostrovy. Jo, přesně tady to vidíte, takže na tomhle tom teoreticky se dá stavět a můžete tu bydlet. Já si hodím level, aby vás to nerušilo, dám si to třeba do zdraví. Půjdeme se podívat dál. Tenhle ten levitující růžový bájom přechází v klasický zelený levitující bájom. Tohle je možná trochu podobné lunární oblasti z Genesis, ale myslím si, že se to tím dá srovnávat snad jenom tím, že tady jsou létající kameny. Jinak opravdu to vypadá jinak, vypadá to dobře. Jsou tady takovéhle kořeny, po kterých můžete přecházet z ostrovu na ostrov. A jediné, co si neumím představit, tak je bydlet tady bez lítacích dinosaurů, protože bych musel dolů chodit pro suroviny. I když tady je těch stromů, kamenů a zdá se, že i dalších věcí docela Dost. Zajímalo by mě, jak to tady bude s kovem třeba, ale krystaly tady jsou vlastně téměř všude a to různobarevné. Když ale zaletíme e, ještě o kousek dál na ten červený les, tak tady teda si myslím, že se naskytne úplně krásná scénérie, kde se zabydlet třeba tady jako mít domeček, jo. A vidět na ten červený bájom a tamhle na tu krásnou horu, já vám na to hodím menší gamu. Tak to si myslím, že je teda vážně něco. Koukněte na to normálně z této hory vám teče láva, která si načte až když jste takhle blíž. A nahoře roste takovýhle pěkný, obrovský starý strom, který najednou prostě si nalepil vlasy na sebe. Dobře, který teda má krásný rudý. Kristaly. Už se tady začíná být z toho horko, takže se posuneme k dalšímu bájomu. Myslím si, co jsem ještě neukazoval, tak je tenhle ten starý, kouzelný, houbový les. Vypadá to fakt zajímavě a fakt nemůžu uvěřit, že tohle to všechno je zadarmo ke stažení vlastně. Není to ještě na všech platformách, hádám, že na konzole to teprve vyjde, ale stejně je úžasný, že to vůbec chtějí dávat jako DLC zadarmo. Měl by vám vlastně stačit si na Steamu najít Crystal Isles podle názvu tohle videa nebo podle toho, co je napsáno v popisku a tam si dát jenom aktivovat anebo stáhnout DLC a to by mělo být vlastně všechno. Už se těším, až se tady někdy projdou, protože když se zase kouknete, že tady jsou ty kořeny, po kterých vlastně můžete výjít teoreticky až nahoru, tak jako nechtěl bych tam tu tahat suroviny a nebo se naložený ho těma surovinama, ale vypadá to si myslím dost dobře. No, kde jsme si to moc neprohlédli, tak to je ještě jednou tahle ta pouštní oblast, protože já jsem ukázal fakt jenom tu poušť, ale tady stejně jako třeba možná v Ragnaroku máte takovou krás, já řeknu, oblast jako oáza, kde vlastně u vody vám rostou krásně palmy a až když se vydáte dál do vnitrozemí, tak to tady je pořádně žhavý. No a klasicky dinosauři, který už známe z jiných map. Vlastně, čeho jsem si všiml, takže dinosauři tady mají jiný barvy, jsou dost často třeba do bílá, do světle modra, třeba jako i ty samotné krystaly, ale ať tady lítám, jak tady lítám, bohužel toho tropeo se mi nepovedlo nikde spozorovat, že by tady lítal, ale já vám sem určitě hodím fotku, ať si to umíte představit. Mluvili jsme o něm už vlastně v naší genesis sérii a společně s tím jsme mluvili o něm i v naší Scorch Earth sérii, takže si myslím, že už máte trošku představu. Zkusíme si klasicky hrát v něčem, zkusil bych to třeba v téhle oblasti a ještě, co bych vám chtěl ukázat, tak je Party Dodo. Je to speciální druh doda, který se vyskytuje na téhle mapě a má samozřejmě Party čepičku. No a když se vám povede toho Party Doda uh, nějakým způsobem ulovit, tak z něj padají kousky výročního dortu, protože, jak jsem říkal na začátku, tak Ark slaví pět let svý existence takže uh, teďka tady na to mají uh, vlastně k oslavě takový speciální event na sbírání kousku dortu. No a když si potom vlastně vycraftíte uh, nějaký kotel, tak tam si z toho můžete uvařit speciální itemy. Vezmeme si krumpáč, skočíme se napít k vodě a už tady vidíme dost zajímavý... Ho, oh, no jo, fakt že jo, koukejte, hele, normál dodo a tady máte speciálního party doda. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Tak teďka teda pro citlivější povahy zavřete oči a já se s ním do nějak vypořádat. Když ho rozebereme, dostaneme z něj sedm uh, cake sliceů. Uh, vlastně z toho si můžete kraftit jak čepičky pro sebe, tak čepičky pro dyna. Můžete si vlastně z toho získat dokonce i či, čiby zvířátka. A nová mechanika je, že za čtyři starý čiby zvířátka můžete dostat jedno nový. Nevím, jestli to znamená, že dostanete rovnou jeden, uh, jeden, ten nový druh, anebo jestli to znamená, že prostě dostanete nějaký další náhodný čiby zvířátko. Takže když tam hodíte čtyři rexe, tak za to můžete dostat jednoho nového rexe třeba a vlastně tím jenom tratíte, ale zase kdo už zažil tolik eventů, jako jsme měli třeba i my na streamech a to vlastně Halloween, Vánoce, Velikonoce, tak si myslím, že už toho má dávno plný skříně doma. Co to je tamhle červenýho, hotel, na to bych se podíval, protože ono vlastně na té mapě, když se kouknete, tak tady je docela dost prostoru v moři. Já už jsem se na to koukal, že to vypadá docela pěkně, jsou tam takový korálový útesy, no ale co to svítí tady, Ty tady jsou normálně takhle rostlinky. No vypadá to pěkně, jak to čouhá z vody, ale zároveň to vypadalo, jako kdyby Megalodon tak na někom pošmákl a nechal ho tady ležet. Víte co, já vám ten cooking pot rovnou ukážu. Uh, stačí, když si ho tady někam položíme, dáme do něj právě ty kousky dortu a ideálně teda do něj hodíme i nějaký dřevo. A tady už to máme. Můžete si udělat dort na oslavu, pokud těch kousků budete mít dost, můžete si udělat třeba čepičku, můžete si tady dát random chibidina a to je právě to, co my zkusíme. A potom ještě mě zajímá, jestli dostaneme nějaký special party oblek. Dostali jsme čiby Sabertooth, takže můžeme po někom z vás pojmenovat čiču. Uh, nejnovější nepojmenovaný člen je Jirka Anaconda a dále tady máme ještě Herkryse a pomaranče, takže jestli budu mít další čiby zvířátka, tak to určitě pojmenuju po nich, anebo případně uh, si počkejte a v sérii po vás něco taky pojmenuju. Ty o fakt pěkný barvy. Viděl jsem tady dokonce číči, který byly žlutý úplně, vypadalo to taky skvěle. Takže nejdříve nějaký oblečení, to jsme ještě nedělali, něco na nohy, něco jako tričko. Vezmeme si určitě ty pár ty čepičky a zkusíme ještě pár čiby zvířátek. No jo, koukám na to. Adamovo roucho jsme si vyrobili. No tak jak vypadá Adamovo roucho, to si pravděpodobně umíte představit všichni, ale já bych na to musel udělat aspoň to základní oblečení, což není vlastně žádný problém, jenom tady nazbíráme nějaký vlákna a vykraftíme to. Tak a tak. Kaťata, triko, No, a já si myslím, že je to úplně jasný. Co tady přidali novýho, nevím, odebrali mi kalhoty. Každopádně, máme teda nové nějaký rexíky, máme tady karkinose, což je vlastně speciální čiby z Aberrationu, takže si myslím, že to určitě udělá radost, když tohle to bude her Chris? Cz. Tak, můžete se mrknout. On je jako docela drsnej, si myslím, takovýhle krab, toho potkat nechcete. Počkejte, to není ten klasický, ne, je to on. Karkinos, jo, je to on, dobrý, dobrý, já jsem si myslel, že ne, já jsem si myslel, že ne, dobrý, tak jo, jdeme dál, vyrobilo se nám tady ještě něco, jo, Kentrosaurus, Paraceterium a tady Pulmoscorpion, nebo prostě Škorpion, máme ještě pár kousků dortu, ale z toho už teďka nic nového nevykraftíme, no jelikož vám chci ale ukázat nový zvířátka, tak givnu no i ty. Konkrétně se teda jedná uh, o jednorožce, ten si myslím, že je hodně zajímavý a pojmenujeme ho teda pomaranč 97 a další budeme pojmenovat podle lidí v komentářích, takže určitě pište komentáře k videím, lajkujte, sdílejte, hele fakt to pomáhá a motivuje mě to ty videa dělat rychleji určitě k práci, fakt jako někdy vyhradit si čas na to, no kolikrát spíš chybí ta motivace, protože někdy by si člověk radši lehnul a nic nedělal, ale no, ten koníček mám fakt rád, nicméně, teda jednorožec poprvé vlastně v čipy podobě a koukejte, jak tady lítá za náma. A dokonce je takový chundelatej, to je jako takový ty malý chlupatý poníci a je za ním i duha. No tak to je skvělý, tak to je jak od Rammsteinu duhast, skvělý, tak tam hodíme něco dalšího, máme tady právě Tropio Gnatuse, to už pojmenujeme po někom z komentářů, u nejnovějšího Ark komentoval Tomáš Ondra, tak s takovou oranžovou profilovkou s téčkem, Jo, koukejte na něj, hele, jaký má čumák. No a tady vzadu právě, kdybyste na něj měli sedlo, tak se mu objeví triskový motor. Takže tak, o, hele, party to přišel. Se na nás jde mrknout. Dobře, další zvířátko, který tady je, tak je teda party Rex, což jak jste odhadli dobře, tak bude Rex s čepičkou. Milda 365, taky ho komentoval poslední Genesis video. Tak. Jo, a máte to tady. Malý rexík, akorát máte ta čepičku. S mu tu, co máme, to je pro ochočený dyny, ale i tak si myslím, že super. Dále tady je Managarm, který ho známe z Ark Extinction, alespoň když chodíte na streamy. Časem hele se dostaneme k všemožným mapám se série. a jestli vás Ark bude dál bavit, to se nebojte. A to bude Scorpion X tak opět okomentoval video Argenesis. Když na to mrknu, tak teda tenhle ten je, tenhle ten je fakt pěkný, má úplně krásný, bledě modrý letky. Malagarm je vlastně taková vyverna, která nelítá, ona jenom plachtí, ale umí zároveň hrozně vysoko skákat a umí se dešnout jakoby na stranu. Takže je pomocí toho se dostanete uh, vlastně uh, s tím městem z uh, Ark Extinction úplně jednoduše. Akorát byly snad ty nejtěžší budovy, pro mě byl třeba osobně problém. No a to by bylo vlastně všechno z těch nových čiby zvířátek, jestli se ne Pletu. Ještě nám chybí Dodo, jsem zapomněl. No jasně, teď je tady nově přece Dodo. No a další, kdo komentoval video, tak je třeba vendaty. Jinak nemusíte zprosit vůbec o žádný pojmenovávání, já to fakt beru podle členů, anebo to beru prostě z komentářů tak nějak náhodně, takže stačí, když jste prostě aktivní u těch videí a když vám zrovna místo navíc, tak to takhle udělám. Každopádně, kdybych to měl schrnout, tak je to teda fešák, ale ohledně té mapy. Jsou tady nové biomy, které nejsou skoro ani podobné těm předchozím. Je tady spousta biomů, které už vůbec nejsou ničem podobné, třeba červený les a nebo ty levitující zarostlé ostrovy houbami, to myslím, že vypadá fakt skvěle. no a zároveň teda musím říct, co se mi hodně líbí, tak je, že ta mapa je fakt velká a je to vlastně obsah zadarmo. Je tady vidět, stejně jako třeba v Ragnaroku touha těch vývojářů, že vás chtějí jako nalákat, jestli třeba, když tady uvidíte tu poušť, jestli si nekoupíte Scorch Earth a upřímně, Snad každý datadisk, co jsem si koupil k arku, tak musím říct, že za to stál. Takže takže tak, ale tohle si určitě stáhněte, je to zadarmo. Užijte si to. No a nezapomeňte si ten ark aktivovat na Epiku, dokud tam taky právě zadarmo je. Říkám znova mělo by to být asi do 18. Uh, co řeknu dál? Tak já vám jenom děkuji za sledování tohle videa. Pokud se chcete zeptat na sérii z Crystal Isles, tak pravděpodobně jednou bude, ale teďka dokončíme naší sérii z Genesis a pak se domluvíme. Zatím se mějte díky za sledování jestli mě chcete sledovat, zanechte určitě odběr, zapněte si zvoneček a případně pokud byste hledali merch, tak mrkněte na web CZ a máte to tam. Pokoušel jsem z tohoto video vydat co nejrychleji po vydání mapy, tak snad jsem vám i něco předal a teď už jenom jediný co, tak budu číst komentáře a stejně jako vy určitě čtěte, protože vy mi tam napíšete spoustu dalších zajímavých věcí. Tak jo, pro dnešek všechno, děkuji moc, mějte se krásně a čau čau.